Filipe, předvedli jste dnes asi nejlepší výkon v základní skupině, souhlasíte? Tak nejlepší výkon, jo, hráli jsme dobře a furt tam máme nějaké ty osobní chyby a to nás pak takhle sráží dolů a prohráme. V kabině vládne spíše zklamání nebo dobrá nálada z předvedeného výkonu? Tak zklamání je tam určitě po tom prohraném zápase, který jsme ovládali, dalo by se říct celý zápas až na ty poslední 3 minuty, nebo jak jsme dostali toho góla. Je to škoda, my se z toho ponaučíme a prostě, jestli chceme vyhrát, musíme porazit všechny. Po utkání s Američany jste vlastně všichni hráči mluvili o tom, že musíte zlepšit efektivitu a vyvarovat se individuálních chyb. Myslíte si, že se tenhle ten cíl podařilo splnit? To nedokážu říct, jako nějaký zase chyby tam byly, ale tak jsme lidi, prostě všichni chybujou a někdo míň, někdo víc a někdo vyhrá, někdo prohraje. Ani ne, je to prostě, musíme makat 60 minut, když nebudeme, když tam uděláme prostě nějakou hrubku a dostaneme góla, tak je to pak těžší dohánět, no a když vedeme, tak je oboje těžký, protože když vedeme, tak je to takový, aby jsme nedostali góla, když prohráváme, tak je to takový, prostě, že všechno musíme tlačit do branky, aby jsme toho góla dali, takže je to takový stejný, dalo by se říct. Vy jste střelil branku na 2-2, jak jste tu situaci celou viděl? Tak jsme tam šli na přesilovku, z začátku jsme se tam tak nějak nemohli dostat a pak jsme tak trošku zaimprovizovali a podařilo se nám dát góla. Říká se, že když hrajete v klubu, tak základní část a play-off jsou úplně jiné soutěže. Dá se vlastně tohle přirovnání použít i na tak krátkodobý turnaj v reprezentaci? Jo, dá. Prostě ta základní část je to o to umístění, tam každý bojuje a pak to čtvrtfinále, semifinále, finále, to je prostě náhlá smrt. Tam jedna chyba je konec turnaje, konec sezóny a prostě musíme makat. Budete se muset stěhovat do Popradu. Myslíte si, že to bude nějaký větší problém pro váš tým? Ani ne, tak je to, ani nevím, jak dlouho to je tady odsud a je to prostě, stalo se to a prostě tak se stěhujeme, nový prostředí, třeba nový štěstí a uvidíme. Čeká vás teďkon Finsko, sledovali jste třeba jeho výkony, víte jak na ní, nebo víte co použít, případně abyste postoupili do semifinále? Tak my jsme s ním hráli už v té přípravě a tam jsme vyhráli v tom prodloužení, tak asi víme, jakoby, co na ně hrát. Sledovali to hlavně hodně trenéři, my jsme se soustředili na ty naše zápasy. Vy osobně přál jste si nějakého soupeře, nebo jste si ho naopak některého nepřál v tom čtvrtfinále? Ani ne, prostě jak říkám, jestli chceme vyhrát titul, nebo prostě s někam postoupit daleko, tak prostě musíme porazit všechny. Vy jste vlastně v základní skupině 3x prohráli, porazili jste vlastně jenom Bělorusko. Jak hodnotíte vlastně celé to působení v té základní skupině? Jako vyhráli jsme nad tím Běloruskem, ale neprohráli jsme zase tak, že bychom prostě byli tak špatně na tom a prostě jsme makali, nevyšlo to, tak teďka bude naše chvíle, aby jsme vyhráli a ukázali, co umíme.